Takže mám tady takový menší video o úplně jiný věci než je fotovoltaika. A v podstatě jedná se o detektor kovů. Myslím, že se to jmenuje Nokta Makro plus Dive, jo, nebo Pulse Dive je dokonce přímo toho značení. A je to super věc, když člověk má čas třeba na dovolení nějakým způsobem. Už nebaví se jenom válet u moře, případně někde třeba u rybníka, ale jde to samozřejmě použít i na souši úplně běžně. Jo? Takže nějakým způsobem se koukneme třeba vevnitř. Já jsem to teda dostal jako dárek od manželky už před nějakou dobou. Až teď jsem se k tomu dokopal to natočit. Takže to je takovýhle bezva košík. To je na té krabici, nic moc extra není zásadního, prostě jenom nějaký ikonky, co všechno to umí. Jo, to si samozřejmě tady ukážeme, abyste měli představu, nevím, jestli to stihnu v tom jednom videu, když tak bude potom ještě další. Jo, jinak je to úplně opravdu vodotěsný, takže normálně pod vodou se s tím nechá v klidu hledat, jo, na souši taky. Má to i další funkce, koukneme na to, co v tom balení teda je. Ten kufřík, v kterém to je, je poměrně šikovný, jo. Takže když někam jedete, vezmete to sebou, to lehoučký, nevím, jestli to má kilo a půl možná. No, tady máte i seznam toho, co to jakoby obsahuje. Takže tam toho dost, dělají to veždutý i v černý barvě, klasicky záruka. Jo, koukneme teda vnitř. To teda fakt příjemný, no, ten kufřík. Tak, takhle vypadá ten nicek. Takže co je asi nejzajímavější, tak je přímo to tělo toho detektoru. Jo, takže takhle z ruky, prostě příjemný detektor, už je ošoupaný, jo, my s ním hledáme, děti s ním hledají, já jsem taky zkoušel. Prošli jsme třeba celý dětský hřiště, našli jsme dost zajímavých věcí. Jo, z peněz jsme teda našli jenom 2 korunu, tam toho víc nebylo. Jo, v té zemi to hledá docela dost věcí, ve vodě upřímně jsem ještě pořádně nehledal, hledal jsem jednou, jo, tam jsme našli nějaký víčka od plechovek a podobně. A jednou jsem to vzal sebou k moři, ale to je taková úplně jiná historka, to moc nedopadlo. A to vám taky pak někdy povím. Takže takhle je to tělo toho detektoru, prostě normálně se s tím takhle hledá, jo, má to i relativně slušný dosah právě. S tím budeme hledat, jo, nebo si to tady budeme ukazovat, jak to funguje. Nicméně, tady je teda tělo toho detektoru. Tady je výměna špička, respektive prostě úplně jiný typ toho. To se vymění tady místo té cívky kulatý, tak je takováhle špičatá. A je z toho takzvaný pinpointer, jo, pinpointer, kterým vlastně můžete dohledávat, jo? Takže když má někdo třeba velký detektor kovů, s kterým chodí, hledá na poli, někde něco vykopne a potřebuje dohledat přesně třeba v týdni, kde to je, tak se vymění tady ta hlava, nebo on jde vlastně jenom s tím strojem, s tou hlavou a tím může krásně dohledávat, jo. Je to jednoduchý, pak ta výměna jenom se to povotočí, ukážeme si to, když tu jednu ruku to úplně zvládne. Jo, pak je v balení samozřejmě kabel, ten je jasný na to nabíjení. Jo, nabíjí se to vzadu, taky si ukážeme. Má to takovou specifickou koncovku, je to nějaký to mikro USB, ale něco, jo, nebo těžko říct, co to je. Já už teda pamatuju, vím, že jsme něco prvního měli kdysi dávno na foťáku, takovouhle koncovku, takže na ten kabel opatrně asi ne každý už ho má dneska doma. Potom je tam takovýhle fešák, co byste chtěli na opasek, kdybyste to třeba měli možnost ztratit, jo? Takže ještě budete chodit venku, můžete to mít v pouzdře, jo? Ten si dá, to si dáte na pásek, máte to prostě venku za páskem, tak si můžete dát i takovýhle držáček, nebo pojistnou pružinu, abyste to prostě nestratili. Poměrně šikovný a dobrý, že to je teda už rovnou v tom balení. Jo, samozřejmě nesmí chybět návod, to je zásadní věc, ale já jsem ho snad ani nečet, když nad tím přemýšlím. Takže ten tam určitě je. Jo, tady jsou
další návody, jo, vlastně v podstatě takový ten jednoduchý návod, jak se s tím dá pracovat, jo, takže nepouštět vodu na to, když je to otevřený, když je to zavřený, tak jo. Jo, pod vodu nedávat, když je to otevřený nebo rozložený, zavřený můžete, jo, tady je vidět právě, jakým způsobem se s tím dělá. A tady nějakým způsobem je tam popsaný, jaký jsou tam ty kryty, jo, on je jeden kryt pod vodu a druhý kryt je, když to používáte na souši, jo, a pak, že si máte dávat krytku na tu cívku, když ji máte sundanou, ale samozřejmě nadávat potom bez toho krytu, z toho úplně zásadního. Jo, zase manuál v angličtině. Tak, dál tady máme sadu náhradních těsnění, poměrně šikovný, jestli někdo to odkrácí, nebo to často mění, tak se může zlikvidovat, takže to je super, že to k tomu je. No a tohle je ten druhý kryt, jo, na to použití na té zemi, kdy to tam píšou, jo, nebo na té souši. Nepoužijte na potápění, je to jasný, protože tady je prostě nějakým způsobem, jsou tam díry, aby to mohlo chladit tu baterku, jo, ve vodě se to chladí, že jo, tou teplotou té vody, když teda nebudete to dělat v hrnci s vařící vodou. Takže tohle je ten obsah toho balení, je tam toho relativně dost. Co postrádám úplně jako zásadně, tak je adaptér na mobilní, jo, prostě to, co potřebujete do zásuvky tady k tomu kabelu. Krásně se mi to tu zamotalo. Jo, takže klasický USB potřebujete adaptér, který k tomu v tom balení opravdu není. Já k tomu používám nějaký od Apple, jo, který si tam prostě nosím, ale ono to vydrží hrozně dlouho nabitý. Jo. Já jsem, jak to za stolik nepoužívám, protože není moc času, tak jsme to nabíjeli, nebo jsem to nabíjel možná dvakrát, třikrát zatím. Jo, když jsme právě někde přišli z toho běhání venku s tím. Děti by s tím chtěli hledat pořád, ale zase není to úplně levná sranda, jo, stálo to, jestli se nepletu, asi 4000. Jo, takže mám trošku strach, aby mi to někde nepotratili. Nebo nezničili, jo, protože jakmile se s tím někde objeví, tak se běhne hromada dalších dětí, který samozřejmě koukají, co s tím dělá a chtějí si s tím taky hrát, jo. Chtějí si to vyzkoušet. První video. Bude určitě druhý, kde se koukneme na to, jak se to skládá, rozkládá a jak to teda v konce nějakým způsobem i pípá, funguje a detekuje ty kovy. Takže zatím mějte se.